Zdravím vás lidi, tak opět tu máme další sérii stažidelných videí. Tentokrát tam budeme mít i video bezpečnostní kamery z Česka, což stojí za to zkouknout. Tak jdeme na to. Jako první video tady máme youtubera, co prozkoumává opuštěné chaty, oblasti a dále. Tak prozkoumává jednu chatu a používal telefon na termovizi, co zachytí ho k smrti vyděsí. Duch tu tentokrát není, ale no, koukněte sami. Okay, das ist hier unten so eine Art Schuppen-Garage. Jako další video tady máme od autora, co má v baráku poltergeista. Tak vzal telefon a začal natáčet, aby měl důkazy. To, co tady uvidíme, se u něj děje. Což jakoby, kdyby se to dělo u mě, tak už jsem dávno pryč. Bonsoir à tous, toujours ces phénomènes. Ça se concentre dans la cuisine apparemment, donc je vais essayer de garder mon calme et essayer de communiquer avec l'entité ou je ne sais quoi qui s'y trouve. Il n'y a pas de trucage, hein. Je préfère vous le dire parce qu'il y a beaucoup de sceptiques dans les commentaires. Donc, bonsoir, est-ce qu'il y a quelqu'un ici? Ok, merci. Est-ce que vous voulez vous montrer ou parler s'il vous plaît? Je sais pas s'il faudrait parler ce genre d'esprit. Merci en tout cas. Donc voilà, je refais une vidéo parce que il se passe encore des phénomènes, comme vous pouvez le voir. Il y a le tiroir qui s'est ouvert tout seul. Vous constatez, je suis tout seul. Il y a juste le chien qui est effrayé en dessous de la table. Sinon, je suis absolument tout seul. Donc, est-ce que vous pouvez vous manifester, s'il vous plaît? Ok.
que vous pouvez dire ce que... Oh, putain, je calme. Je ne vous veux aucun mal. Oh, vache. Ok, je me casse. Ça vous dit quelque chose, je sais pas. Taper. C'est de frapper dans une porte. Dans la porte là, si c'est possible. Ah ouais, je viens de voir. Ok, si c'est ta façon de communiquer, d'accord. Est-ce que tu es une femme? Tu veux communiquer avec nous? Est-ce que je... Aidez-vous. Il y a eu un bruit derrière toi. Surveillez là quand même. Est-ce que tu veux que je m'approche? Franchement, je m'approche quand même. Je m'approche, mais si tu peux apparaître. Non, j'ai pas envie de. Oh, putain. D'accord. Pas l'air très agréable ce soir. Tak, teď tu máme záznam z bezpečnostní kamery z Česka, z nemocnice. Zachytijou, dá se říct, že ducha nebo nějakou entitu, prostě. No, koukněte sami. Běhá tam, vidíš to? Neumřel vám někdo teď? Otevřete okno. Ne, to přišlo za ním, protože ho to hladilo po hlavě, tak? Ale Honzo, fakt, ale podívej se. Jo, to jsem dala. Taky no, vole. To je dobrý. Ale on běhal po celé té místnosti, Marke. To neuvidíš na té kameře, pak, ale duch není vidět, vole, to je blbost. Je to tam vidět to světlo. Vidíš No, to? ale na tom mobilu by to nemělo být vidět. No, ale podívej se, jak to tam... Tak co, už mi věříte? Tady to objevila objevitelka Janina. A píše ne. Teď skočí do huby někomu, vole, a bude to uděká, vole. A on se tam hraje prostě. Vidíš to? Ale je to furt stejný to. No právě. No ne. To není stejný. To si děláš. To není stejný. To ani náhodou. Tak já mám tady ale brutální. Sci-fi, hele. Tak chodí k němu, on nemá rodiče, Janina říkala. Nemá, ne? Lukáš nikoho, jenom tu tetu, ne? A to je život, to je to No, to jsem za ním chodí. Už ho nevidím. Hele, ale to fakt jako... Ivetko, Ivetko, dobrý, ty asi nechodíš na hřbitovy. Co? Už jsem dlouho nebyla. Jako další video tady máme od autorky u ní doma nebo u dveří. Slyší hlasy a škrábání na dveře. Ale má obrovský strach otevřít ty dveře, tak nakoukne na bukínka, kde se dá, ale nikoho nevidí. Takže to vlastně nedokáže vysvětlit. To si myslíte, vy nechám na vás.
Tak jako poslední video tady máme od youtubera, co prochází opuštěný a posedlý místa. Na tohle se přímo zaměřuje. Na svém kanálu má teda hodně videí. A tohle to je, dá se říct, z baráku, který nedávno opustili majitele, protože bylo tam velký zlo. Tak šel udělat, natočit nějaký dokument, aby mohl prokázat, že tam opravdu se něco děje. На порывы ветра это не похоже. Свет горит. Честно сказать, даже не особо хочется узнавать, что это.
Кто там? Стой. Дыхание. Словно мертвое дыхание. Там есть кто? Свет я тут не включал.